hmatatelnější. Podívej rozuměj. Ano, rychle, rychle. Or am I dreaming? I can't tell, dreams fall true. For it's been so long since I have seen you. I can hardly remember your face anymore. When I get really lonely and the distance causes only silence, I think of you smiling with pride in your eyes, a lover that sighs. If you want me satisfied, if you want me I really sure that you believe me when others say I lie. I wonder if you could ever despise me. To be a better one, to satisfy you, for you're everything to me, and I'll do what you ask me if you let me be free. If you want me satisfied, if you want me Vládče, je tu nějaká chátra a žádá o slyšení. Dobře, pro každou jednu laskavost poslouchám. Milosrdný vládče, máme převeliké trápení. Náš přítel Byl nespravedlivě odsouzen a odvlečen na strážnici, ačkoliv byl věrným služebníkem obce. Juda, co kdyby jednou přišel něčím jiným? Pošli je pryč. Běžte své problémy říkat někomu jinému. Myslím, že Pontius Pilatus se celkem nudí. S Bohem. Abitane, čas na dort.
mocný tyrane. Jaký pak tyrane? Já nejsem žádný tyran. Tyrani zacpávají ústa svých kritiků roubíky. Já dávám přednost kaviáru. Přišli jsme prosit za našeho přítele, velkého učence, který byl, Učence? Filozofa. A proč byl zatčen? no, možná měl trochu odvážné řeči před strážníky. Ach, vy filozofové, znáte Sokrata? Takový dvořič, co hloubal nad smyslem různých věcí. Nakonec byl utopen. Pane, doufám se tvrdí, že Sokrata otrávili. Na detailech nezáleží. No, jak chcete. Ale stejně, s lidmi si nemůžete jen tak zahrávat. Jsou to přece lidé, mají svá práva, tohle je jejich jasné porušování. Víte o lidských právech? To je iluze. To, prosím, to snad nemyslíte vážně. Rovnost, svoboda, abstraktní pojmy. Většina lidí touží po něčem úplně jiném. Trochu rodinného štěstí, lidu, věci veřejné, přece i lidé jen zatěžují. Ale přeci nemůžete zacházet s lidmi jako s malými dětmi. Ale naopak, lidé jsou malé děti a skočí vám na každý trik, pokud nemají hlad. Ale že dnes má císař narozeniny, tak si můžete svého přítele odvíct. Ale varuji vás, jestli se tu naskytnete ještě jednou, padne na vás hněv celého obrovského impéria. Moc krát děkujeme. Láďo! Ahoj. V pořádku. Lili, konečně jsem vás dostihl. Vidím, že jste byli u Piláta úspěšní. Ano, zdá se, že Pilát mi prokázal nečekané milosrdenství. Ano, je to Lidumil. Já však přicházím od božského Heroda. Sdělilo jsem u vás. Má velice štědré srdce. Přijměte proto tyto lístky do opery jako dar od něj, prosím. Pán má dnes bolest ručníků, večer nikam nepůjde. Tak děkujeme a pofoukejte mu za nás bříško. Podívejte, všude tolik lidí, to je snad celé město. Co vůbec dávají? Máte někdo program? To je jedno, opera je nuda.